Dobrý večer, můj jméno je Milan Hrabánek, jsem z Opavy, ze Severní Moravy. Přijel jsem vlakem. Pozval jsem s sebou taky mého kamaráda, jsem dělal výlet. Jsem trochu unavený, ale už se dostávám do normy. Tak snad si to užijem, to poslední kolo. Já jsem Jirka Zmánek a já jsem přijel teda, bohužel autobusem, teda to jako jinak nešlo, teďka jsem to radši bych přišel pěšky, ale já to dělal daleko. A jenom chci říct, jak hrála ta skupina, si myslím, že pokud budeme mít takovou hudbu, tak tu změnu uděláme. No. Já si myslím, že ta hudba vždycky byla klíčem ty změně, no. Takže jenom bych chtěl poděkovat tady těm úžasným hráčům, jako ta, co hraje na ty housle, tady prostě lepší než ještě jako Guma Kulhánek, jo, si myslím, že předpláváte. Ne, tak to jenom takhle na okraj, tak jako já jsem si to nějak moc jako nechystal, protože jenom děláme ty pořady do vám, které tady děláme, odkud jsem přišel z Páskovic, jako z Páskovic. Super, další kolo. Taky přeju dobrý večer, nebo celý dobrý den, který tady proběh. Já se jmenuji Štěpán Málek, přijel jsem vlakem pro změnu taky, přijel jsem v Hradce Králové. Když já bych mohl říct, že jsem přišel z Hradu, protože jsem v rámci výletu byl na Hradě se podívat, když jsme v té Praze, že jo, tak. Jinak profesí jsem výtvarník, sochař, jsem taky muzikant, jako asi podle vzoru žánr, to bude jasný. Ale vlastně, já nevím, bych měl říct, že jsem bývalý pedagog, i když nějak tak se tím kantorem trošku cítím pořád, byť už to jako nedělám jako profesi. A vlastně pro přiblížení takové, jak třeba může fungovat můj den, tak tady už to někdo z kolegů tak říkal taky, tak třeba dneska jsem to měl tak, že ráno jsem sednul na kolo, jel jsem v Hradci na univerzitu, tam jsem měl jednu diplomantku, že i když už tam neučím, ale to ještě o mě zájem jako o kantora, která obhájila za jednat, z čehož mám radost, pak jsme sedli na vlak, jeli jsme sem, šel jsem na ministerstvo kultury obhajovat dotační příspěvek na výstavní projekty, které děláme, údajně tady jsem ho obhájil a pak jsem šel sem a ještě jsme stihli vedle na Hrata zmrzlinu, takže tak. Tohle není slyšet, zmrzlinu tě závidím, už to jde slyšet? Dobře, ne, záviděl bych neměl. Moje jméno je Honza Hanák, jsem kněz, to stačí. A odkud? Jsem z Bohdalic a vzhledem k tomu, že jsem vyrostl v Bohonicích, což je kousek Brna, tak je to docela posun z Bohonic do Bohdalic, to uznejte, to je pěkný. Jenom přišlo hezký, že Hanák působí na Hané. Jako no, přesně. No, to je, víš, tak, jak se říká v Plzeň, jako musíš se splznit, že? A jak jsem o to alergičtí, tak podobně jsem alergický já, protože mi někdo řekne, že jsem Hanák na Hané, ale dobrý. Už jsem to řekl podruhý dneska. Jo, tak? No a já to pošlu dál. Večer já jsem Jirko Výval. Dostal jsem se tak, že odvěku z Ostravska původem, potom v Praze a dneska na Vysočině, na Domečku a tam děláme knížky. Takže takto. Tak teď je ta příležitost pro to vaše krátké představení, takovou říct tu podstatu, esenci toho, čemu se věnujete, proč, co je pro vás tam vlastně důležité. Jedna minuta. Povoláním jsem lékař, psychiatr, psycholog. Věnuji se těm lidem, o kterých si klasičtí psychiatři myslí, že jsou blázní, tak je posílají pak ke mně, kdy zjistím, že blázní nejsou, že mají pouze jiné vědomí. A když jdete dál, tak zjistíte, že mají vědomí, které je tím prapůvodním vědomím, které máme v sobě vždycky a měli jsme všichni, které je tím startovacím můstkem do té nové doby. Tak já teda vlastně já nevím, jako já jsem přišel ty kunzistorie, že jo, vlastně jak jsem byl v Národní galerii a vlastně jsem byl jako kunzistorika, sice jako vystál ještě jsem, ale vlastně dalo by se říct, že jsem v tom smyslu poutník, že jo, nebo tak, protože
vlastně to, co člověka zajímá, je vlastně jako poznat, teda nějakým způsobem dotknout toho, co je život, že? Co je smysl života. Že? Vlastně, jak to aspoň pocítit několikrát v životě, nebo otevřít si tu bránu, vlastně, protože stejně tady jsme jenom chvíli, tady to, a jdeme dál, někam, nevíme kam. Že? O tom, že ta smrt není konec, jo? To jako tušíte, snad, že? Vlastně to. Takže vlastně jak otevřít si ten prostor nebo aspoň to pochopení těch věcí, a teď vlastně se ukazuje, jak ta doba je úžasná. Ona je teda těžká, bude asi těžká, ale úžasná. Jo? Že opravdu nám otevírá fantastické možnosti, jako asi někdy dřív, jako to tomuhle porozumět, tomu tajemství, který tady je a který všichni sdílíme. Tak nějak tohle to cítím, že je vlastně potřeba. Jo? A že samozřejmě se bude to náročný, že to, a pokud tak asi bylo, že vždycky ta krize je důležitá, že aby vlastně vybudila to vědomí a vlastně tu tvořivost v těch lidech, že. Takže bez toho to asi nejde jinak než to, takže já takhle, no, jenom vlastně profesně to nechci nějak definovat, ale asi takhle. Nějak. Díky. No tak já vlastně taky nevím, co bych měl zásadního říct, protože já se pohybuji v takových paradoxech, protože jako vlastně letitej pankáč dělám věci, které se asi od pankáče nečekají, a pro pankáče zase dělám věci, které pankáči by ode mě jako od pankáče nečekali, taky jo. A vlastně pro mě celé tohleto fungování, ať už to bylo prostě v těch výtvarných oblastech, nebo když to řeknu souhrně v kultuře, tak pro mě to jsou, kromě toho, že člověk se učí furt a stále, abych nechci se opakovat, že tady kolegové to řekli všechno, tak pro mě to byly vždycky ohromné lekce pokory a snášenlivosti, paradoxně být ten punk, který mě dává takový hnací motor, se bere, že to něco nasraného, arrogantního, ale já si myslím, že to je o energii, že to člověk nemusí být jenom nasraný, protože pochopitelně, když si to pustíte moc v tělu, tak ta nenávist vám přepálí drátky a pak je to špatně. Takže já věřím prostě v ty pozitivní věci, a ono vlastně tady ještě bylo řečeno něco o nové kultuře nebo nových alternativách v kultuře, ale já vlastně z léty a čím dál tím víc paradoxně taky zjišťuju, že kopu vlastně za staré hodnoty. Takový ty pojmy, které dneska jsou klišé, a takový ty záležitosti, jako je rodina, jako je úcta, jako je láska, jako je prostě porozumění, souznění, prostě pro mě to nejsou fráze, a jestli se mě jenom trošičku podaří nebo daří třeba těm mladým lidem kolem muziky nebo i kolem toho výtvarna dokázat, že to může nějakým způsobem existovat a fungovat, tak budu rád. To je asi můj cíl kolem toho všeho. A když se mě dostalo toho daru, že můžu třeba i přes tu kapelu oslovovat víc lidí a můžu jim ukázat, že ten punk není jenom prostě o tom pivu a rock'n'rollu a nějakých takových těch průvodních jevech, který ty rock'n'rollové muzice patří, tak budu rád. To je můj neskromný cíl. Tak jestli se mám představit, tak jsem kněz, to už jsem říkal. A jsem dokumentarista, moderátor, sociální pracovník, učitel, občasný herec a tak. To znamená, jinými slovy to uzavřu, jsem kněz a to tam patří. A se mi víckrát stalo, že se mi někdo ptal, proč to všecko, a jestli se nemám věnovat tomu, čemu bych měl, to znamená být v kostele a dělat to, co dělat mám, to já dělám. Dělám to moc rád. A v tomto souhlasím, není co objevovat nového, jo? To tady všecko je. Jo? Ale já když jsem přišel do Bohdalic před 3 rokama, to je taková opravdu malá farnůstka, kousek od Brna, tak jsem se počase zjistil, že všichni mi předchůdci tak od roku 1950 a dál, to je jeden vedle druhého spisovatel, nebo novinář, nebo básník, nebo nevím kdo, nebo skvělý glosátor napoleonské doby a tak. To znamená, že to bylo naprosto normální vždycky, že kněz byl tohleto všecko dohromady, a mně to přijde hrozně dobrý to vytahovat. Jo. A znovu takový být je úžasný, když píšu kroniku, naučil jsem se psát kroniku, která je moje povinnost právní, psát kroniku. Jenomže když otevřete kroniku a píšete do knihy, kterou začali psát na konci 18. století, vypíšete do té stejné v roce 2013, a jsou tam ty skvělý texty, ty náhledy té společnosti a tak dál, tak baví mě to a je to ohromný závazek. Jo. A myslím si, že jedna věc jsou formy a druhá věc je podstata formy, a já miluju ty nejkrásnější formy liturgie, moc rád.
ale o formě to není samozřejmě samé o sobě. Tou formou se to vyjadřuje a co se vyjadřuje, to je ta podstata. Samozřejmě to, co tady říkal Štěpán, to všechno tam samozřejmě je. Jo, já si myslím, že to celé je o moudrosti a moudrost, pokud člověk dosáhne moudrosti a dosahuje moudrosti, tak je šťastný. A jak to říká Tomáš Pidlík, můj milovaný učitel, který už je na druhé straně času, tak on říká to stále vlastně, že to zní. On říká, co jsem to chtěl říct vlastně? Asi, že mám skončit. Já to řeknu potom, až jsem to vzpomenu. Jo. Takže Lumír Kolíbal, nakladatelství Dharma Gaya, 20 let vydáváme knížky. Vlastně začali jsme na začátku převážně buddhistickými knížkami a kulturami Dálného východu, potom jsme začali i spíše ty zemitější témata. No a v té době mě právě velmi oslovilo tady, jak Jirka editoval Geomancii a tam bylo o integrální kultuře a o tom, co to obnáší. Že to je vlastně syntéza i těch starých tradic, i těch nových možností. A já to tady takhle vnímám, že to je svým způsobem jedna z možných cest, kdy se prostě propojí lidi do nějakých nových kmenů, řekněme, které budou mít různé podoby, začnou spolupracovat znovu na jiný bázi, než bylo doposud zvykem. No a velmi mě těší, že se tady něco takového objevuje třeba v podobě toho vašeho projektu. No, já moc děkuju, Lumíre. My se samozřejmě jsme se původně jako nechtěli s tímto záměrem, se do toho nepouštěli, jo? Že budeme mapovat jakousi novou kulturu. O tom jsme se, to jsme se dozvídali a začali jsme o tom přemýšlet až později. Ale já bych tu první otázku, kterou jsem vám si chtěla položit, tak jsem chtěla právě navázat na Lumíra a zeptat se vás, co to pro vás je ta nová kultura, když už o ní mluvím. Jirko, ty se tím zabýváš dlouhodobě, tak můžeš prosím tě popsat sám za sebe velmi krátce, co to pro tebe je nová kultura. Já jsem vlastně tak před 12 lety vlastně jsem si říkal, tak přece to, jako to, co žiju, jako by ten alternativec už není žádná alternativa. Vlastně kolem mě bylo spousta lidí, kteří takhle žili, takže to je něco relevantního. To sdílí více lidí, už to není jako nějaká menšina. Jo, vlastně. A postupně pak, když jsem náhodou objevil jako časopis Hagiachora přes kamaráda, prostě Radka Hrdila, vlastně, tak jsem těm kamarádům prostě do Německa napsal, kteří ho dělali, že vlastně mě to strašně zajímá, že vlastně to nějak tak podobně cítím a poslal jsem nějaké svoje texty vlastně Johannesovi Hambrátovi. No a on okamžitě zareagoval a vlastně a teď jsme si právě v té době nějak vydal to devátý číslo, kde vyšel ten Rajův text jako u nich poprvé, teda sice asi po 5 letech, co vyšlo jako v Americe, o vzniku integrální kultury. Jo. Což vlastně se dá říct prostě v podstatě, že to, co vznikalo dejme tomu v 60. letech, ta alternativa, ta reakce na ten modernismus jako kontrakultura, nebo to, co se prostě vzedmulo třeba v Kalifornii, že jo, tam to bylo největší jako vzedmutí, jo, to spojení východu a jako západu, tam vlastně vznikla akademie asijských prostě asijské jako kultury, že jo, vlastně jako velká, jo. Samozřejmě se na tom podílel, vlastně to bylo fantastický, tam jako Spiegelberg vlastně z Německa psycholog vlastně a jako filozof vlastně jako se oslovil Aurobinda, že jo? A ta Aurobindova integrální filozofie přišla do té proti Kalifornie a přes vlastně tento jako počátek Kalifornského institutu integrální studií vznikl ESLM, že jo? Vlastně to první velký centrum, samozřejmě vznikla ta beatová kultura, jako beat, jako generation, ta fantastická hudba, která tam vznikla. Všechno se to naraz tam jako nějak probudilo, jo? Vlastně ta změna, protože po té válce, po té prostě krizi války, kdy se ukázalo, že vlastně takhle už to dál nejde, jo? Že vlastně samozřejmě jako už jako ty náboženství takhle nemůžou fungovat, jako ty náboženství jako zotročujou, čili vlastně to, co se tam rodilo, bylo jakési náboženství prostě bez náboženství. Něco nového, opravdu nová spiritualita a jako nová věda, že jo? Tam to se rodí. No a samozřejmě s tím vzniká ta nová kultura,
jako ten proud, který jako dneska z čehož jako vlastně my jako žijeme, jo, vlastně to integrální myšlení, to celý jako tahle, to jako to hledání spojení proti se světem, čili takhle jako samozřejmě popsal to Paul Ray, že jo, vlastně my tady máme taky na tom jako webu divadla Kampa jsou ty jeho těch 18 bodů, kdo jsou to ti kulturní kreativci, to se každý může přečíst a takhle, ale já si myslím především, že to uvědomění teďka té změny nejde o to, teďka mi někdo prostě řekl, že ty se přestěhoval tam jako Kváskovic, takže ty přežiješ tu klimatickou krizi úplně v pohodě, tam seš jako proti ukryty, ale o to vůbec nejde, já se nechci nikde schovat, já naopak teďka jde o ten celek fakticky, jo. My jako to, co si myslím, že jako by ta nová kultura měla vědět, nebo bychom měli si uvědomovat, nebo bychom to měli žít, to je to ta globální proměna vědomí, že jsme zároveň taky jako globální občani, jo, to si myslím, že to si myslím, je hodně důležitý si uvědomovat, protože nakonec vlastně ta klimatická krize to teďka tak na nás bude dopadat čím dál víc, jo, a ono fakticky jako ta vrstva, tenunka, to jako je naše buňka, v níž žijeme, jo, která nás prostě stvořila, takže opravdu pečovat o tuto tenkou vrstvu atmosféry je hrozně důležitý, si myslím, to jako je naše tělo. Jo, v podstatě. Takže já jenom takhle, takže já si myslím, že právě to, jako to probuzení toho globálního vědomí, zároveň samozřejmě s tou péčí o to místo, kde žiju, je si myslím důležitý moment tý, jako nový kultury, si myslím, nebo toho našeho myšlení. A potom samozřejmě umět prostě moderovat, protože ta integrální kultura prostě funguje v kontextu té celé jiné prostě kultury, kde jsou jako ti modernisti a tradicionalisti. Tak já si myslím, že my bychom měli mít to větší pochopení pro tyto jiné prostě kultury, nebo pro tyto dva hlavní proudy, jako jsou ty modernisti a tradicionalisti, a umět prostě moderovat tu jako ten jako dialog mezi všemi. Si myslím jako s pochopením, protože teď se prostě ukazuje, že pokud jenom prostě bušíme kriticky do těch jiných názorů, tak se nedá vlastně ten dialog navázat. Jo. Určitě musíme. Si myslím, že je potřeba najít nějaký jiný způsob. Jo. To jen tak jako. Milan Hrabánek. Jenom možná tady to je takový krásný východisko, jenom to chci velmi podpořit, protože to je vlastně to hledání toho, jak to udělat i tady mezi náma teďko v tuhle chvíli. Já jsem měla potřebu tady přece jenom jednou vstoupit do tohohle celého, že se uvědomila, jak byste povídal jako pánové, tak mně se stalo před 17 lety, když jsem byla na své cestě, která byla docela jako křížová pro mě, na Krétě, což je taková moje někdy pradávná domovina, tak jsem tam měla v jednom spojení právě takové to vnuknutí vize, kdy jsem byla u 2000 hájů olivových. A ta zpráva byla, všechno už tady je, jenom je to potřeba pochopit a poskládat to do nového tvaru. A to bylo něco, co mě jako vlastně vedlo na tuhle cestu, jejíž třeba vyústěním je i to, že tady dneska sedíme. Tak já předám zase dál, jako kdo chce se k tomu vyjádřit. No já jsem právě chtěl říct, že jako pokud to slovo nová mám vnímat jako nová, já třeba, když bych to jenom teď zúžil na tu formu muziky, když samozřejmě je to ve všech jiných oborech, tak vlastně, když se budu držet toho hudebního žánru, tak tam už vlastně máme asi čtvrtou generaci publika. Od té doby, když jsem ve 14 s tou muzikou začal. A u každé generace vidím, jak znovu a znovu ty děcka objevují Ameriku, objevují ty formy, které už tady dávno byly, které tady samozřejmě byly dávno předtím, než jsem ty formy já sám pro sebe objevil v muzice, ale to se nemusím bavit o muzice, to se můžu bavit o čemkoliv, čeho se to tady dneska týká. A já si myslím, že když už máme tenhle ten dár, nebo tu možnost jenom trošičku někoho nasměrovat, a když teda samozřejmě to, že to každý další děcko znovu a znovu tu Ameriku pro sebe objeví, tak ho jenom usměrnit a trošičku mu pomoct, aby zbytečně netápalo a aby si uvědomilo, že tady nejsme, jsme tady a teď, ale že jsou nějaké vazby a kořeny. A že ty kořeny není jako pohled nutně do minulosti, že to je něco, co tady bylo, je a bude. A jde jenom na nás, jako jestli umíme se tomu otevřít, jestli to umíme nějak pojmout trošičku, já nevím, jestli je vhodné slovo pochopit, asi pobrat. Jo? A to je vlastně, v tom já vidím celý problém, proto já nějak nemám potřebu ani vnímat jako minulost, budoucnost, tady a teď. Dobře, tady a teď jsme, protože teď máme ten dar, že máme to tělo, máme tady nějaké možnosti, no tak zkusme s tím pracovat jenom tak, jak je nám dáno co nejlíp, to je podle mě celý. Já si taky teda myslím určitě, nebo ne, myslím, jsem o to přesvědčený, že takhle, ono to slovo nová samo o sobě neříká, že to je dobře nebo špatně. Jo, nové může být cokoliv, nový byl fašismus ve své době nebo něco podobného. Jo. Ale jestli to má být tak, že, což předpokládám, to tak chápeme, že to nová kultura tady v tomto projektu znamená prostě nějakým způsobem jinak, než
ten marasmus nějaký relativizující, v kterém jsme a existujeme, tak já to vnímám tak, že, ne, že jak jsi říkal, ne, že se člověk jako hrabe v minulosti, ale že jediný čas, reálný čas, který může ovlivnit, je ten přítomný. A v té přítomnosti se potkává samozřejmě to minulé a potkává. Jo, a nemůžeme se toho zbavit. Jo, to je to biblické prokletí nebo požehnání otců a matek se přenáší na generace, to prostě platí. Že jsem se narodil v určité době, v určité zemi, v určité rodině, to tam je ve mně a nezmění se to. Jo? Ale jde o to z toho, nejenom to jakoby popírat, že to jako nic mi dobrého nepřinese, je potřeba to vnímat, proto já třeba, tak dobře jsem kněz, se to ode mě asi očekával, já se to fakt jako myslím, že jako jenom se vyhraňovat a tohle je špatně a tamhle křížová výprava a tamhle nějaký debil o restitucích a tak dál, to jsou jako pěkné, to můžu říct jednoduše, jo, vyhranit se vůči tomu a odmítnout všechno, ale to je pitomost, protože tím podřezávám sebe sama, svý kořeny a já z toho musím vyjít a musím, a znovu to říkám, jako uchopit podstatu těch věcí. Jo, jestli to pojmenovávám skrz Dálný východ, skrz cokoliv, můžu, jistě, že můžu, ale nejjednodušší podle mého názoru je hledat tam, kde tomu nejvíc rozumím, a to je tady. To je moje kultura a co se budeme povídat, je to kultura křesťanská, jak jinak. No, jestli mám navázat, tak pro mě to je svým způsobem velké téma, že nějaký přechod nebo vzájemné pochopení křesťanství třeba a buddhismu, to cítím jako velké téma. A myslím si, že svým způsobem jako nejplodnější, který může ukázat nějakou další cestu třeba ven ze slepé uličky. Jo? A ta integrace východní a západní kultury a zároveň i moderní výdobytku vědy si myslím, že je prostě jedinečná šance to vzájemně pochopit a pochopit v celku, v tom celku, který to teď momentálně vytváří. Že? Kdybych měl zahloubit trošičku víc, tak vzpomenu blahé paměti Egona Bondyho, který mluvil o osové době, která začala první světovou válkou, kdy se naprosto zhroutily staré pořádky. A od té doby už jenom je neustála cesta stálých změn, který nikdo neví, kam budou plynout, protože se synchronizuje příliš mnoho procesů v současné době. No a teď to je vidět, jak lidi ztrácejí potom půdu pod nohama a nevědí, jak se k tomu postavit, co se děje kolem nich. No a pravděpodobně jediná cesta je skutečně se začít spojovat a spolupracovat. Jak vnímám novou kulturu v kontextu toho projektu, který vznikl, tak osobně si myslím, že je to právě možnost pracovat na úrovni rozšířit vůbec vědomí u lidstva všeobecně. Za to já pracuji na té úrovni transpersonální psychologie a psychiatrie a jenom, a to vidím, ať to vezmete od zákonodárců, ať to vezmete od umělců, ať to vezmete od kohokoliv, jak to vědomí, které se samozřejmě nastartovalo kdysi dávno, jak je poměrně zúžené. Což nám nevidí což nám jako neumožňuje vidět ty věci v širších souvislostech. A to je to špatné na tom, si myslím. To je to, co je svazující, to je to, co přináší nedorozumění, to je to, co přináší agresi v našem životě, nelásku. A snažím se ve své práci pracovat s těmi lidmi na tom, aby ty věci viděli jinak. Aby je viděli do větší hloubky, aby s nimi pracovali na různých úrovních. Nejenom na úrovni ve vztahu k matce zemi, ale na úrovni sexuality, na úrovni toho, co jí, toho, jak milují, toho, co říkají, co ti lidi jsou schopni, jak se jsou schopni vůbec oslovit vzájemně, ale také, kam jsou schopni tihleti lidi potom nás vést dále. A to všechno tady v těch kolech předtím zaznělo. To bylo to první kolo o dětech. Trošku tam možná, možná to doplním teď, tady už není plno, ale to nevím. Kdyby to bylo jenom pro jednoho, jak já říkám. Začněme s láskou u dětí, ne v okamžiku, kdy je začínáme vychovávat.
ale kdy se v hloubi duši rozhodujeme, že vůbec budeme mít. V okamžiku početí. Před tím početím. Protože tam vzniká to, co potřebujeme dál pro ten kvalitní život. Tam vzniká ta láska. Tam vzniká to pochopení. Tam vzniká to naladění. Tam vzniká ta přítomnost. Ne plození dětí v alkoholu. Ve znásilnění. Takže to jenom doplněk, pardon, k tomu prvnímu kolu. Já bych jenom chtěl zareagovat tady na to, jak tady jsme se jako bavili o tom, prostě ta nová kultura je vlastně známkou toho, že dochází opravdu k evoluci vědomí. Jo? Celkově, jo, globálně. Já jsem se nechtěl vymezovat, tady jsem možná jako trochu necitlivě řekl o náboženství, nebo tak jsem říkal náboženství bez náboženství, abyste to nebral, takže to je osobně nějak proti křesťanství. Třeba mým jako takovým jako mentorem je Thomas Berry jako a Aquinovec, a prostě katolík, jo, tak chci říct. Mikrofon. Jo, takhle. Jo, takže vlastně nic jako proti tomu, ale jenom bych chtěl říct, že vlastně toto, že bychom si to měli jakoby prostě uvědomit, ten potenciál té nové kultury, protože vlastně všichni jsme její prostě součástí nějakým způsobem, jo, a nějak to nebrat jako stranou, jo, protože si myslím, že teď vlastně ty změny jsou takové, že potřebujeme probudit tu tvořivost. A to už není jenom v jednotlivcích, jo, to je právě v tom, že když si uvědomíte, že jsme nějakým způsobem všichni spojeni, tak se ukazuje, že ta větší inteligence je právě v tom kolektivu, že to není jako, a to je právě v té různosti těch jako lidí, ne v tom, že jsme všichni stejní, ne jako kolektivizace, jo, ale právě v té rozmanitosti nás všech, když se spojíme a budeme tvořit, máme větší potenciál ty věci úspěšně jako posouvat dál a jako to, než když to budeme dělat nějakými individualistickými prostě jako prostě počiny, jo. Takže toto je jako ve hře, že vlastně to, že Paul Wright třeba zjistil, že vzniká nová kultura, tak to je spojeno s tím, že dochází opravdu k nějaké evoluci vědomí a k evoluci kultury. To jsou dva momenty důležité vůbec jako v evoluci, protože zatím byla evoluce chápaná jako evoluce vesmíru a evoluce biologických druhů, ale na to navazuje evoluce vědomí a evoluce kultury. A když toto vám jako dojde, tak naraz vlastně mizí hranice mezi vnějším a vnitřním, jo? Že naraz uvědomujete, že vlastně to není žádný vnější svět tady kolem mě, jo? Protože vlastně nějakým způsobem to, co se děje ve mně, já prostě vyjadřuju to, co se děje v kosmu, jo? Já jsem součástí kosmu a ten kosmos je tady ve mně. Jo? Takže vlastně my vlastně potřebujeme tuto novou prostě kosmologii, která je kosmologii spojení. Když spojíte prostě Junga s Telliránem jako de Chardin, jako Jung, jako ta individuace, že jo, ta vede vlastně k tomu spojování se s kosmem, čili vlastně my jsme nějakým způsobem výrazem celého toho jako toku prostě jako ve vesmíru, který se tady děl. A to si myslím, že jsou důležitý momenty dneska pro to, jakoby si uvědomit, že ta tvořivost je možná, protože zatím to vždycky bylo chápané, že to jakoby nejde, jo, že... Jirko, díky. Lenka chtěla zareagovat. Štěpáne, prosím. Ne, ta, dobře, já to vemu teď jako malinko přízemnějc, ale... Ne. Protože vlastně, že jo, tady moto tohoto všeho konání je spojování. A já jsem si to uvědomil na základě takový jednoduchý věci. Já vlastně už přes 10 let se pohybuju v občanském sektoru na polích kultury, jsem z Hradce Králové. A před těma 10 lety tak byly různé alternativní partičky. Ty dělali divadlo, ty dělali muziku, tu takovou, tu makovou, ten se pokoušel o fotky, ten o výtvarno. A vlastně to bylo strašně atomizovaný. A jenom to, že po 10 letech konečně najednou ty lidi začali o sobě vědět, začali fungovat, my jsme se to třeba jako teda vzali jako takový první cíl jako občanský sdružení, ty lidi pospojovat, protože ten se vymezoval vůči tomu, protože tam byla jako nedůvěra, strach z neznámého, prostě ta atomizace. Jako jasně, na jednu stranu tady máme to, že prostě já, my, to jako za to si bojovat a boxovat, ale snažit se najít to, co nás spojuje. A to je to, co mě vždycky zajímalo vlastně, no. A o tom to je a já si myslím, že když se to třeba začne takhle dařit na ty komunální úrovni, i když já vlastně asi pro vás neříkám nic nového, že jo, takže. Opakování matka moudrosti. Lenka chtěla říct. Ale no. Taky dcera blbosti. Ano, všechno má hropa víc. Mě při té příležitosti, jak jste tady mluvili, totiž napadla jedna otázka a ta se váže na to. Můžete za sebe, nebo kdo můžete, říci vlastně to, co jste objevili nebo pochopili u sebe sama,
a změnil vám vlastně život v tom vnímání, pochopení, co to teda vlastně je ta jiná nová kultura. Jednu věc, která vlastně vám změnila ten pohled na svět a na bytí. Když bych to dala do příkladu, tak jenom mě to provokuje k tomu. Pro mě zásadní změna vlastně v mém životě, v tom, jak se vstavím k životu, bylo, když jsem nějak porozuměla to, že existuje něco jako reinkarnace, nebo jak tomu budeme říkat, to znamená, že ten život není jenom teď a tady, ale že má vlastně nějaké pokračování. A to se mně stalo až někdy v mých asi 35 letech, takže docela jako v dospělém věku. Takže to byla úplně zásadní změna, tam mám pocit, že se mi prostě otevřel život, že jsem najednou pochopila smysl života a spoustu věcí, kterýma jsem se do té doby zabývala, tak byly prostě úplně nicotný. A to jako pro mě byla změna. Tak mě zajímá, co jste eventuálně vy objevili při svých experimentech toho vědomí. Tak mé experimenty nebyly nikdy na úrovni syntetických látek. Ta esence přijela za mnou z vesmíru. Bylo to setkání s mimozemskou civilizací, alespoň u mne o sobě. A to byl okamžik, když studujete na té medicíně ty klasické vědy a že je jenom ta buňka a tak a říct do těla, že? Tak a jste vychovávání celý život v tom newtonsko-kartezianském modelu, že? Tak najednou to jako padne. Jo, najednou to padne a ocitnete se v jakémsi vzduchoprázdnu, váku, kde nemáte kolem sebe nikoho, kdo by vám jako podal pomocnou ruku v té věci. Ba naopak. A to byl ten zlom. To bylo to, co ve mne otevřelo jakýsi oblak krize osobní, který mne vedl pohledání kořenů té spirituality. Té pravé spirituality, ne, která byla tady zakázána po dobu 300 let v Evropě. Takže znovu návrat k osobní spiritualitě, která vás jako jediná v tom smyslu, ne žádné křesťanství, náboženství, ne, osobní spiritualita, která vás vytáhne, vaše víra v něco, v nové hodnoty, v to, co se můžete opřít. A to byl ten zlom, průchod jakousi osobní psychospirituální krizi. No tak... Jako já myslím, že těch cest jako je hodně, jak se to vědomí může probudit, že prostě opravdu ta krize je asi taková jako já osobně. No tak já taky jsem procházel takovou krizí, že jsem byl v takový krizi smyslu, že jo, života ještě během jako studentských let a nejprve jsem začal prostě chodit, jo, a mě vlastně to chození, že jsem šel několik dnů, vlastně to bylo vlastně teďka vlastně z toho dělám poutnictví, že jo, vlastně tak to bylo pro mě jako cesta, jak si vlastně uvědomit, nebo prostě jsem měl takový duch, že jsem říkal, že ten svět je můj, musím se ho dotknout, jo, kde vlastně všechno je to, nebo nějak jako ne můj v tom, že by ho jako vlastnil, jo, ale že se ho přece musím dotknout, jo, že to je přece, jak to udělat, jo. A tak tím, že jsem chodil, třeba jsem šel 4 dny a fakt po těch 4 dnech začal jsem jinak vnímat, jo, a tak to byla taková jedna z takových momentů, že jo, a samozřejmě pro mě třeba samozřejmě taky jsem meditoval, hledal jogu, ale opravdu pro mě silným impulzem, který pro mě a otevření vědomí byla třeba ayahuasca nebo zkušenost s těmito látkami. Jo. Opravdu to si myslím, že naprosto legitimní cesta a teď spousta lidí vlastně si tímhle způsobem to vědomí otevírá, zvlášť tady jako v té krizi, což mi to fakticky ukázalo, že ve mně pracuje kosmos, že já nejsem mimo jako ten kosmos, že ten je opravdu všude a je jako v každý buňce v nás pracuje. A to bylo takové opravdu silné prostě pro mě jako probuzení a taky jako silné vědomí, že jsem spojen s tím světem, opravdu hluboce spojen s každým, jako nějakým způsobem cítíte, že to není to nějaké pole, nějaká krajina vědomí tady je, že jsem součástí. Já nejsem žádná, jako jo, že vlastně si naraz uvědomíte ty hranice té individuality, že vlastně jsme jako otevřený prostě systém, jo, já jsem otevřený systém, jo, že to nejsem nějaká jako jednotka zavřená nějaká. No, tak já budu asi zase trošičku přízemní, ale víte co, já to vždycky říkám tak, že já nohama stojím pevně na zemi, ačkoliv moje duše a hlava lítá někde ve vesmíru.
Ale no tak však nám to bylo tady dáno, že jo. Ale já v podstatě, já jsem to neměl jako nějaký jeden moment, jako nějaký satori okamžitý nebo tak, ale já vím, že já jsem to dostával postupně a po dávkách a proto říkám, že se stále učím. Ale vím, že já se cítím být věřícím člověkem, ačkoliv, když se někdo ptá, jak na tom jsem s vírou, tak já vždycky to tak nějak v žert obrátím a říkám, že jsem pankteista. Nebo cítím se i panteistou teda, pokud bych to měl nějak definovat, lidi mají rádi definice. Ale pro mě třeba jeden z podstatných takových momentů nějakého většího vědomí, když mě nějaké věci zapadly do sebe, tak bylo vlastně, jak tady o tom mluvil kolega, splození, početí a narození mých dvou synů, protože který mě mimo ně taky krásně zpomalili, což tam máte to zpomal, a ty děti to umějí nádherně, pokud teda člověk je veme jako partnery. A samozřejmě pak to bylo několik takových momentů, a to jen já říkám, že věřím na anděli, protože já, když jsem byl několikrát, jak se říká, prostě ve sračkách, v nějakých mezních situacích, když člověk měl pocit, že padnul na dno a přišel o všechno a tak podobně, tak mě vždycky od někud přišel nějaký impuls, ale v podstatě nebylo to nikdy nějaký zjevení anděla, tak jak ho známe v křesťanském pojetí nebo z jiných kultur, ale v podstatě vždycky to bylo prostřednictvím lidí. Že mě přes lidi přišel nějaký signál. Já prostě věřím na ty anděle bez křídel, který se tady pohybujou. Byť samozřejmě to mají těžší, protože ty křídla nemají a je to pro ně bolestivější, ale je to dar a kletba zároveň. Já si myslím, že právě když to pojmou, že to je dar a ne kletba, tak to je ono. Takže tak. Oni ty křídla mají. To slovo angelo znamená posel. A jestli tě pro tebe někdo andělem, tak to, že je pro tebe andělem, že ti pomáhá, tak to je to, co mu dává křídla. Podle mě teda. Ale já bych, jako to, já souhlasím s tím taky, že je spousta různých věcí, co to se nedá říct jedna věc, co bylo pro mě důležitý, ale hodně podstatný pro mě v duchovních věcech, pokud se o tom bavíme, jo, tak, což je důležitý, je to, že se trochu propůjčím, teda, že myslím v mém životě, že se nemůžu opřít o něco, to nefunguje, ale můžu se opřít o někoho, to funguje. Když se opřu o zábradlí, tak je to o mně. Když se opřu o šutra, je to o mně. A když se opřu o přítele a mezi toho počítám i Hospodina, tak je to o vztahu. A k tomu, abych se mohl opřít o tohoto přítele, ať už tady Štěpána, nebo ještě nejsme přátelé, třeba budem. Ale, no tak zatím se známe moc málo, krátce, jo. Nebo jestli se opřu o Hospodina, to je v tomto smyslu jedno. Jo, ale já mu musím věřit. A to, co pro mě je důležitý, modlím se to každou neděli minimálně v kostele, věřím v Boha, jo, to není manifest nějaký, jakože já vás tady válcuju. To je, já nevěřím v někoho, ale věřím někomu. A pro mě je důležitý, že když já říkám věřím ti, Otče, že jsi takový, že věřím ti, Kriste, že jsi takový, tak vím, že on nejdřív věří mě, že to dám, že to zvládnu ten svůj život. A pro mě třeba na křesťanství je nesmírně oslovující to, že je neuvěřitelně zemitý a lidský. Jo, ono je strašně jednoduchý si toho Krista dát na sokl. A to je ideální způsob, jak si vůbec lidi, který obdivuju, nebo tak, jak je vyhodit ze svého života. Dám je na sokl. Jo? Tak je uctívám, ale vlastně neuctívám, protože se jim nedívám do očí. A já se říkám, tak pokud toto dělám, tak nejsem křesťan. Protože Kristus je zajímavý právě tím, že je člověk. Že Hospodin stává člověkem a dívá se mi do očí. A to je všechno. Tak já musím říct, že nejvíce určující zkušenosti moje byly buddhismus a posvátné medicíny, což navazuje tady na pana Hrabánka i na Jirku. Protože myslím si, že jestli vděčím něčemu, kdy jsem začal trošku chápat ty souvislosti, tak to bylo díky jim. Jo. A díky skutečně díky Budhovi. Zajímavý o tom vztahu. To je jedno z největších výdobytků křesťanství, že tam je vztah já-ty v podstatě. V tom buddhismu je to trošičku jinak, tam je to spíš o nějakém probuzení sama za sebe. A není to jenom buddhismus, jo. Gustav Meyrink měl krásný výrok bdělost toť vše. A ta otevřená mysl, která díky tomu vzniká, tak trochu začíná chápat souvislosti.
A to je to, co mě nejvíc oslovilo. Pane, jak jste říkal vy, já jsem jednou měl nějaký prožitek jako archetypu Krista, jo, fakt jako, a já jsem si uvědomil, a to fakt bylo silné, já jsem nikdy vlastně se ke Kristu tak nevztahoval, jako, že bych jako, jo, vlastně vnímal jako jeho bolest a utrpení, jako nevím, celý ten příběh jako kristovský, ale to byl takový silný pocit, že vlastně ten kristovský archetyp je o tom, že mohu sama sebe přetvářet, jo, že jsem, že vlastně fakticky jako tady je to vědomí, který může tvořit a jako pozitivně sama sebe měnit a, mě, a, jako a působit na ten svět. Jo. To bylo fakt jako velice silný pocit. Já nevím, jestli to tak jako je. Já jsem nikdy se jo, takhle do hloubky tím nezabýval, ale bylo to opravdu, jasně jsem toho Krista vnímal. Jo, vlastně to. A tohle to neslo, že to je vlastně, samozřejmě, když jako člověk asi opravdu to ego prostě odloží, jo, což je vlastně příběh Krista, že teda se ukřižujete jo, takhle a vlastně tím pádem odložíte ego, tak samozřejmě pak ta tvorba se rozvíjí, to jasný, jako, že člověk jako plyne s tím proudem, jo, tak nějak asi tam něco možná bylo v tom, no. Já mám ve farnosti jednu kamarádku, říká mi Edita Dredatá, je to architektka 50 letá a 4 dětma a má krásný dredy, ale byla pokřtěná před rokem a půl a ona, dlouho jsem to nechápal, jo? Ona prostě měla problém s křížem. Ona říkala prostě, to je brutalita a furt se to zobrazuje tak. A já jsem říkal, ty Edita, ale to přece, jako když dáme, tak jako jestli jsi křesťanka, tak to bez toho kříže to dost dobře nejde, jako to je součást toho příběhu, ale pak jsem ji pochopil, asi po roce zhruba našich plodných debat, že prostě ona nedokáže nějak uchopit, proč se akcentuje ta brutalita, jo. A což si myslím, že má docela pravdu. A jednou se mě ptala, kdybys měl tu možnost teď na chviličku se přenést do doby Kristova života. Kam by ses přenes? A já jsem neváhal, jo. Okamžitě jsem říkal, víš, do té situace nesmírně intimní a lidské snídání u Genezareckého jezera. Po Kristově zmrtvýchvstání, když zase rybáři a apoštolové to udělali to, co dělali kdysi, prostě rybaří tam u toho jezera, zase nic neuloví a tak dál, ten příběh je delší, ale celé to vrcholí u toho, že si s nima Ježíš dá tu rybu a ten prostě posnídají u toho ohně a já si to představuju, jak si zabalí to cigáro, že pukne a podívá se na toho Petra Ježíš a říká, Petře, miluješ mě? A to je drsný, jo. Je tam ta síla, je tam ta drsnost, ale je tam ta nesmírná intimita toho okamžiku a v tom se mi to osobně hodně dotýká. Děkujeme. Máme někdo otázku ještě publiku? Myslím, že vám dali prostor. Jestli je nějaká jasná, konkrétní otázka. Jinak to, co tady sdílíme, promiň, jenom ještě, je to velmi asi silné, takový jako symptom té doby, zabývat se těmihle věcmi. A je moc zajímavé vnímat ženy a muže, jak to prožívají. To jenom, Honzo, jak se ťuknul vlastně to prožívání žen. A tohle to společně sdílet, to myslím, že je taky něco, co nás čeká. Tak. No já mám v podstatě poznámku, která navazuje na tvoji poznámku, že ta nová kultura, to rozšiřování vědomí, je o tom, že se po mnoha tisících letech vrací ženské božství. A jediný z vás, kdo to zmínil, byl tamhle pan Milan, který vlastně zmínil v podobě Matky Země. Takže já bych byla ráda, aby se o tom mluvilo, aby se na to nezapomínalo, protože to vlastně, o čem vy jste mluvili, jsou v podstatě staré formy, nebo snaha o přeměnu starých forem, naplnění novým obsahem, ale jo, ztraceno v překladu. Ale úplně krátce. Já jsem tady neměl čas o integrální kultuře mluvit. Kdybych o ní měl mluvit jako statisticky, tak bych řekl, že 60% jako integrální kultury jsou ženy. Jo, tvoří v ní hlavní složku. Jo, čili to my ženy nepomíjíme teda, jo, v žádném případě. Jo, to jsem... tak, Jirka Zimánek, samozřejmě feminismus je součástí. Jo. Jirka, musel dostat dva kamery, neboť Jirku stojí za to poslouchat prostě úplně solo. No já k tomuhle tomu
Já to nechci nějak zlehčovat, protože já jsem ze své podstaty monogamní jedinec, ženský mám rád jak v té ezoterické podobě, tak fyzický, ale v podstatě, co se týče božství a božský, nebo přijímání božství, tak já jsem asi v tom případě bisexuál, protože já se přiznám, samozřejmě beru v potaz mužský a ženský princip, který jsou neodiskutovatelný, ale já to vnímám jako součást jednoho celku. Mně sice teď bylo nadělené mužské tělo, vím, že jsou tady mužský a ženský principy prostě tím světem hejbou. Jednou převažuje ten, jednou onen. Ale já osobně v tom prostě problém nevidím. Byť to chápu, že každá komunita to vnímá jinak. Já to možná shodím zase takovým trošku vtipem, protože vím, že je taková doba, jako, že prostě genderová problematika, práva žena, ať už jdete v ty fyzické podobě nebo právě v ty duchovní. My jsme kdysi s jedním mým kamarádem, kolegou z naší první kapely, tak jsme hrozně toužili se zúčastnit feministické demonstrace. Že bychom nesli dva chlapy transparent, chlapi jsou čuráci. Tebe se vždycky těžko navazuje a on je hezky. Ale dobrý. Jo. Já jenom k tomu, jako ono není samozřejmě moc času na to tady to celé rozebírat. Znáte ten vtip, možná neznáte, je to lehce genderově nekorektní, o tom, jak přijde paní k faráři a stěžuje si hrozně na svého chlapa a říká, to je strašný a on prostě chlastá a chodí pozdě dom a nestará se o nic a tak a všichni chlapi jsou stejný a tak. A ten chudák farář tam tak jako sedí a po chvíli špitne, víte, ale já jsem taky chlap. A on se takhle něho zarazí se, podívá se na něho a říká, a to je něco jiného. Takže od té doby říkáme, jsou tři pohlaví. Muž, žena a to je něco jiného. Věřte tomu, že to tak je, opravdu. Ono s tím totiž souvisí ten celibát, jo? Ono se, protože já ho žiju a je to fajn. Můžu vám říct, že to je fakt dobrý. A ten vztah k mužům i k ženám ve farnosti, když se bavíme, povídáme, zpovídám někoho, je prostě do určité míry jiný. Jo? A pokud jde o to ženství a mužství, to je problém jazyka. Vy říkáte matka země, to tak zní v češtině. Jo? Kdo ví, jak by to bylo v jiných jazycích. Stejně tak, jako my říkáme otče Bohu, protože prostě hold, jak si nemáme, nebudu říkat bezpohlavní bytosti, protože to není. Říkat otče i matko naše a tak otče náš matko, to prostě nejsem pitomec přece, tak když říkám otče náš, tak tím myslím ten rodičovský princip, on je otcem i matkou, pochopitelně, že je. Jo? A jenom k tomu řeknu třeba, možná znáte, jako jasně, já se považuji za feministu, opravdu, jako Jan Pavel II. Ale viděla jste někde Rembrandtův obraz Návrat marnotratného syna? To je situace, kdy otec, krásný podobenství, přečtěte si, je fakt výborný, ale když se ten syn vrací, ono by se mělo spíš říkat, že to je o marnotratném otci. Že on v dobrém slova smyslu marnotratně rozdává milost odpuštění obrovským způsobem. A tam je jedna situace, kdy ten syn nezdárný klečí před tím otcem a my vidíme jeho záda odhozenou v sandálu jednu a ten otec se k němu sklání fousatý, je to chlap, jo, jakoby. Ale má ruce na jeho ramenách. A ten Rembrandt je v tom ikonický, protože když se podíváte pořádně, tak zjistíte, že jedna ta ruka je mužská, druhá je ženská. Že ano, naše formy vyjadřovací jsou omezené, ale Bůh pro mě je, pokud jde o gender nějaký, tak je, on je archetypem nebo podstatou otcovství i mateřství zároveň a od něho se to odvozuje. Jo? Tak já to vnímám aspoň. Takže já skutečně ženství rozhodně nechci zahazovat, už to nechám, nebo na přednášku, vám to vrátím nebo někomu dám, nebo ne. Poslední poznámka je Jirky. Já jsem jenom chtěl říct, že vlastně souhlasím, co teďka říkal. A vlastně třeba ten aramejský učenář, co vydal prostě Lumír Kolíbal, tu knížku pěknou od kluce do Ublase, jako kluce, tak vlastně ten původní aramejský učenář prostě začínal otče matko kosmu. Jo, ty stvořuješ, jo, vlastně tam bylo otče matko kosmu. Jo, tam vlastně to si přečtěte, to je úžasný text, vlastně, nebo vlastně jako to původní znění toho učenáše, který je
vlastně, když jsem si to četl, tak mi to bylo úžasně blízký a je to ale řečený takovým jazykem, který je přístupný a otevírá to srdce nádherným způsobem. A tam jako, no, je... Měli jsme tenhle ten kruh asi dát úplně extra, ale bohužel už je opravdu nahnutá doba, takže Lení, asi položíme poslední otázku. Buď poslední otázku, anebo máš ještě krátkou glosu, chceš něco zareagovat? Já mám jenom glosu, ocituji text písně Slavka Šupa, tam, kde se ohně pekla pojí s rájem nebeským. No, ne, prostě tady ten kruh je o tom. A integrujeme, co se dá, jak to vnímám. Opravdu jako... Když si poslechnete tu poslední asi půl hodinku, tak jsme tady zintegrovali úplně všechno. Nebo tak nakousli. Já si myslím, že to o tom je teda ta nová kultura. A jenom vnímám, tak mě tady zarezonovalo, je to hodně o tom, co jsem říkala na začátku s tímhle rituálem, naslouchat ze srdce, mluvit ze srdce. A i tady vnímám, že vlastně ještě víc si oponujeme, než vlastně chceme porozumět tomu, co tím myslíme, protože každý máme prostě svoje vnímání světa skrze slova, která nám něco připomínají, nějak s nima máme vztah. A tohle to pochopit a porozumět je fakt o naslouchání a jenom pociťování, co ten druhý, vlastně druhý říká. Tak to vnímám já za sebe jenom takové jako moto pro tu novou kulturu, aby jsme se dostali dál, než teda vlastně za ty obvyklé jako přesvědčovací způsoby, které nás brzdí, vytáčejí a podobně. Já si uvědomuji jenom, že jsme nezapálili tady svíčku, tady na začátku tohohle kruhu. Tak já s dovolením položím poslední otázku, k níž teda zapálím přece jenom tu svíčku a pak ji sfoukneme. A ta je obvyklá, jako už jsem ji dávala předtím. A to je vaše přání, vize, směrem k té kultuře, to, co vy žijete. Úplně krátce, jednoduše, co byste si přáli, co je vlastně takovým naplněním vašich tuch a srdce. Mé přání? Otevřené vědomí. Otevřeme vědomí, abychom vnímali sebe samé, abychom vnímali ty, co sedí vedle nás, abychom vnímali to vše, co k nám přichází, protože to je zase mým osobním motem, že všechno, co v životě děláme, nejde udělat hned, ale to moře je uděláno z kapek. Plujme pak. No tak já bych si přál, protože ta doba bude samozřejmě jako těžká, co je před náma, to nebude jednoduchý. A bude záležet prostě na každém z nás, jak si to uvědomí, nebo jak prostě procitne, že do toho. A samozřejmě jako jde o to, jako co nejvíc si to vědomí otevřít, jak říká Milan, jo? Vlastně opravdu vnímat a otevřít to srdce samozřejmě a ten soucit, který je potřeba teďka asi hodně si jakoby uvědomit, protože já si myslím, že prvotně bychom měli se probudit do toho vztahu jako se zemí, jako s přírodou, protože pokud s ní vedeme nějaký spor, tak to přenášíme do toho našich protilidských vztahů. Čili my jsme součástí, myslím, že jako patříme světu, ne že svět patří nám, ale my patříme světu. Jo? Že to si myslím je dost důležitý moment. A pak, když na to přijdeme, tak samozřejmě můžeme tvořit, protože vlastně si uvědomíme, že něco společně vlastně neustále vytváříme. Jo, že tady ty společné statky, které tady jsou. A já jenom, bude to náročný, si myslím, a takže je potřeba opravdu tu tvořivost, která tady je a která je vlastně v tom našem spojení, že jsme všichni nějak spojeni. Jo. A se světem a s kosmem jsme spojeni, tak si uvědomit, že jsme součástí té tvořivosti kosmu, jo? Že teda vlastně, a že máme úžasnou šanci teďka něco my jako ty lidské bytosti, které se tady prostě objevily před milionem let, jo? Kde milion let, tak jsme jako mladý druh, jo? Takže můžeme něco vytvořit novýho tady v tom kosmu a že tady je to úžasná šance. Jo? A jako když, protože potřebujeme nějaký jako větší příběh, než jenom tady to, že tady jsme, tak já to cítím, ale bude to náročný, jo? Že to nebude to teda sranda. Teda to... Já nejdřív vyslovím takové přání, protože já pevně věřím, že jak jsme se tady sešli a budeme se určitě potkávat někde dál, čemuž věřím, v to doufám, takže to není jenom o tom, že si tady splníme čárku do deníčku za to, že jsme teda něco udělali pro svou duchovní obrodu, ale že si opravdu z toho něco všichni odneseme. A já bych skončil, nebo pro sebe, pro vás takovým přáním, jsem si když si napsal takovou básničku, která je moje motto, aby vám to fungovalo taky tak. To je... Uprostřed cesty bez konce kruhu
Naslouchej mlze, nalezneš duhu. Tak asi celý. Já si myslím, že hádka je dobrá. Já ji mám moc rád, ale musí to být hádka s láskou samozřejmě. A to doufám, že to tak dneska bylo. Já to tak beru. Jo. A je to hrozně důležité, protože myslím, že nová kultura nesmí být šedivá, nesmí to být rozplyzlá špína. Musí to být harmonie a harmonie znamená, že jsou ty barvy vedle sebe. Každá je jiná, ale oni spolu nějak komunikují, aniž by to třeba úplně věděli. Žlutá nemusí chápat zelenou, nebo já nevím jakou, ale přesto můžou být spolu. Jo. A já jsem si konečně vzpomněl na to, co jsem chtěl říct na začátku. Ten můj učitel, milovaný Tomáš Pidlík, že to s tím souvisí. Před časem jsem četl takový článek, to ještě není Tomáš Pidlík, jo? Nějaký National Geographic nebo tak, a je tam byla jako statistická nějaká prostě anketa mezi lidma a ptali se jich, jestli jsou šťastní. Spousta lidí prostě na to reagovala samozřejmě jako co. Jo, a já jsem si sám říkal, že to je silný slovo, jako kdyby se mě někdo zeptal, jestli jsem šťastný, co na to odpovím, jo. A tak jsem si dal takový esko a říkal jsem si, no jsem šťastný, jo. Jsem šťastný, to neznamená, že nemám problémy, mám jich hodně, ale jsem šťastný. A to říká ten Špidlík. On říká, štěstí je špatně definovat psychologicky, je potřeba ho definovat ontologicky. To znamená, štěstí není tehdy, kdy se cítí, ale ono je prostě. To je stav, to je bytí. Tak bych vám přál, abyste byli šťastný. By nová kultura byla šťastná. Nebojte se to říkat, jo? Ono to je taky fajn, když to druzí lidi uslyší. Pomůžete jim. Já jenom můžu souhlasit. Jo? I s panem Hrabánkem, i s Jirkou, i s vámi, i s vámi. A vlastně sám za sebe bych řekl jenom, že doufám, že se bude prohlubovat vděle vědomí lidí, ať už to moje vlastní osobní, anebo lidi kolem, protože to je klíč podle mě. A vděle vědomí a soucítění. To je všechno. A ještě bych jako řekl, že smyslem života je slavit. Fakticky, že ten vesmír je oslava. Tak to nebude tak drastický, jak jsi říkal. Když budeme slavit, tak vlastně takhle, že když budeme proti slavit, tak jako se to podaří, že jo? To by mohl být jeden z receptů na to, abychom se nebáli. Kačko, co ty? V tomhletom přání. Já mám přání v tom, aby jsme byli opravdu schopni toho kontaktu v tom našem nejbližším okolí, abychom byli schopni navazovat vztahy v kontextech. A říkám to jako s obrovskou radostí z tohohle vlastně kruhu, protože jsem si uvědomila, jak rozdílní lidi tady sedí a jsou schopni navázat ať už oční kontakt, nebo prostě sympatie nějaký. A jenom když to vyjmenuju, tak prostě pro mě tady sedí koučka, psycholog, poutník, pankáč, farář, nakladatel, spisovatel a feministka, jo, to je prostě hrozně hezký. To je bezvadný. Tak může vznikat nějaká větší inteligence. Tak. Kdyby si pak šla ještě tady vlastně jako dál do toho. A kdybych šla dál, tak samozřejmě tak to bude opravdu rozkvetlá louka plná úplně rostlinných rostlin. Já mám přání prostě, abychom mohli se čím dál tím více prostě pociťovat a zažívat. Dovolili jsme si to. Je to o nějakém přestoupení určitých vlastně pomyslných třeba hranic. Tak to je moje přání. A zároveň si uvědomuji, že vlastně to téma malování společného obrazu tady v těch přáních nějak bylo vysloveno. A tak jenom chci vědět, už to máme? Pan Hradil ještě maluje, přece ho nepožere. Už. Chybí nám ještě 3 malá okýka, jo? Nevadí, potřebujeme se podívat na to, co... Ano. Já jsem se rozhodla sama za sebe teď v tuhle chvíli, že myslím, že tady opravdu bylo zapřadný, no, to, jakým způsobem prostě se můžeme potkávat. A to malování společného obrazu pro vás, kteří nevíte ještě, o co úplně šlo, je, že tady bylo 24 volných prostor, které na sebe nějak měly navázat, aniž by jeden věděl přesně, co ten druhý tam v podstatě smýšlí. A byly k tomu společné pastelky a téma Ráj na zemi v české zemi. Tak jsem moc vědavá, jaké dílo jsme tady společně vytvořili. A
To je právě to protkávání těch, který jsme pozvali do té naší společné diskuze tady zejména. Takže to je velké překvapení. Tady se projeví přes to tvoření možná víc než přes ta slova, jaká je možná ta realita. Přijde mi, že často vlastně přes ten prožitek toho tvoření, jako se dovíme daleko víc o tom, jak to skutečně je. Tak už? Tak jo. No nicméně, k tomu, co zaznělo, tak já myslím, že tady patří svíčka. Její sfouknutí, tak ještě tady společné přání, tady... Pojďte, chlapi. Ať to tady nemám na šatech, jo? Dobrý. Tak jo, díky.